Ahojte, zdravím vás, jmenuji se Marek Vaňha z firmy Golden Pocket a rád bych vás pozval na webinář, který bude probíhat 27.3. od 10 hodin ráno. Tak, celý webinář bude online, bude tam 9 řečníků, 9 různých témat a já nastupuji na řadu v 11:30, budu se věnovat trhu s kryptoměnami. To znamená, téma je aktuální výhled a rád bych vám ukázal, jaké hlavní grafy sledovat, jak poznat, kam se přesouvá kapitál a jak tam být dřív, než si toho všimnou ostatní. Takže mým cílem, mojí prací je vždycky identifikovat cyklus předtím, než začne, a to bych vám rád na konferenci ukázal. Děkuju moc, mějte se hezky, doufám, že se uvidíme za týden a případně linky pod videem, nebo v mailu, nebo na stránkách xtb.cz. Opatrujte se, za týden na viděnou.